čest, když se sere, tak úplně všechno. Po 30 dní teď má být ty nějaké negativnější období, jo, tedy ve znamení hada nebo tak něco, takže všechny negativní vlivy, které se nám dějí, jsou silnější. Taky důležitá rada, než to vyplete, pokud vás to nezajímá nebo nebaví, tak pokud se řízlete, jděte do 8 hodin na šití, jo? Pokud máte nějakou otevřenou jakoby řeznou ránu, tak do 8 hodin jděte na šití. Potom už by to mohlo hnisat nebo nějaké pičovinky. To jo. Já jsem nešel, potom jsem si řekl, čo slepím, fucking Wolverine, hrál jsem si na Gamecube, Pokémony, teď máme, to bylo strašně, jsem mají k tomu přišel pozdě do práce. A je to jiná, zase záležitost. No a takže ty negativní vliby, jo? Dívej na to. Říká se, že se máme vyhýbat negativním stresům, negativním lidem, negativním vlivům, prostě všemu, co by nám mohlo jakoby přitížit, jo. Pokud se s někým hádáte, jo, se svým přítelem nebo přítelkyní, podle toho, jestli jste holka nebo kluk, je to prostě jenom tím posledním obdobím, že je něco jakoby špatného ve vzduchu, jo, a snažte se si vždycky říct, hele, hádáme se, třeba jsou to fakt pičoviny, jo, třeba se hádáte takový pičovina, tak si řekněte, hej, zbytečně se nerozhádáme, jak byli pičovina, nebo je to nějaké nedorozumění, jo, že prostě se něco stalo a ten druhý si to špatně vyložil a prostě a ty se to sebe stáhne, protože cítí takovou tu bolest, takže prostě to se uzavře a nechce vyslyšet vaše vysvětlení, takže je to už je to v tomhle špatné, ale snažte se mu poslat tohle video, aby to viděl a řekl si, jo, takže to je něco ve vzduchu, jo, když si byla s ním někdo, to posní nebo tak něco. Já nevím, to už je prostě na vás, je to hlavně o důvěře, že jo, takže je to v pohodě. Třeba co se špatného stalo v mí a říkám si, jebát. Tak, byl jsem u holičky, ať je trošku sestřihávu, už mi to zase rostlo, jak moje krásné mu vlasy, nevím. A sestřihala mi ten vrch víc, než jsem chtěl, tak jsem si říkal, tyhle, to už je moc, ne, jakože tam byla zrovna tam byla nová, ne? A trošku mi to sestřihala tak blbě, já jsem si řekl, jebat, je teď špatné období, nebudu se zbytečně rozčovat, ani bych se jako nějak nerozčil možná, ale řekl jsem si, je to schválně, děje se mi to schválně, všechno špatné, co se děje, tak se děje schválně, tohle je to, že všechno špatné, co se děje schválně, já jsem si řekl, kašlu na to doroste, jo, máme si to říkat vždycky prostě se něco posede, tak ať se to prostě spraví, to je, víš co, vlasy dorostou, ta pokusilka vůbec nechodí k holiči, vůbec, maximálně nějak konečky, ale ježišmarja, nestříhejte se, to je ještě možná horší, než kdybyste kouřili. Ale to taky nedějte, to je teda piču, nenávím všechno. Co někdo píše na Facebooku a já tady pro... Ty... Další, jo, chtěli jsme net, že si ho objednáme, protože máme teď bed, jo, a prostě potřebovali jsme se spolubydlícím net, jako internet. A když přijeli borci, že nám to zavedou, tak řekli, no to se musí vás přes střechu blablabla, akorát že je zima, takže se to budete muset čekat tak dobře zná, ale vzhledem tomu, jaké bude počasí, tak možná i v dubnu, takže jsme si řekli, oh no. Takže už to byl takový pojem, ale našli jsme si alternativu, která by mohla být do pár dnů, jo, snad, i když těch 12 dnů čekací lhůta u O2 je taky dost. No samozřejmě ještě jste viděli můj prst, takže dělal jsem si večeři a máme super nové keramické nože, které jsou jako glass kanony, což znamená, že mají velkou sílu, ale malou vydrž. Takže se prý snadno rozbějí, ale řežou jak svině. No a když jsem si krát bagetu, tak mi to sjelo opět, tak jsem se podíval, tak už je tak plandala, což mi přišlo psycho, protože jsem měl pocit, že tu kůži můžu vzít a opět tak stáhnout, ne? Jak to dělal Terminátor, když jim ukazoval svoji kybernetickou ruku. Jo, už můžu zase dělat tohle, dívej, vidíš to, krásty? Snažte se na všechno dívat pozitivněji v tom, že když se vám něco stane špatného, prostě jsou to jenom blbé náhody, fakt je to prostě jenom blbá náhoda a už se něco sere, tak si nesnažte být agresivní, ale řekněte si, jeba, prostě neříkám, že jste úplně flegmatičtí vůči špatným vlivům, ale prostě pokud to není něco fakt jako špatného, jako evil, jako zlého, je to prostě jenom blbá náhoda, že se vám něco sere, tak si řeknete, jebat, prostě nestresovat se s tím, o tom to je, nenechte se tím vystresovat, protože potom budete jenom více dojebaní, že vás sedou maličkosti, jo. Představte si, víš co, já si vždycky říkám, já jsem tak v piči, jo, mám se tak blbě, že tyhle ty sračky, to je mi k smíchu, celou se do prstu jebat, vole. Prostě úplně neřešit, totál neřešit, nejde ten net, ten nepůjde na jedno, jakože ten net je třeba, tak jsme se to naštěstí zařídili, ale prostě tak buďte pozitivní. Z hlavu vzhůru a nenechte se dojebat pičovinama. Protože všechno špatné jsou pičoviny. Serou vás. Takže
buďte v pohodě. A uzuru. Čest.